A navrátil, prosím. Ano. Hned to bude, ano. Naschledanou. Ovoce na pět. Trnka. Víš, kdo volal? Kdo? Ladegu. Kdo to je? Co to je? To je michelinská restaurace, chtějí slidovicu. Tak jeď, to vezeme, už víte. A ještě si uděláme pár zastávek. Byla to dlouhá cesta. Ale vyšlo to, jsme tady. Vejčko, ahoj. Tak je to tady? Perfektně, je to moc. Naše slivice je v michelinské restauraci. Doručili jsme to. Na adres autobusová. Tak doufám, že to v tom vlaku po cestě ti dva nevychlastali.